Že bych s tím zkusila trošku zaexperimentovat. Porušila jsem keto dietu. Skončila jsem na nějakých necelých 1500 kaloriích, takže jsme nakonec jeli vybírat oblek. Kušet si prsa na kostičky, nudličky, je to úplně jedno. Ten den prostě na tu keto dietu kašlu. Tady na tuhle z Actionu za pár korun. To je prostě protein, který si užiješ. Ahoj, vítám tě u nového videa. Hned na začátek vypadám teda šíleně. Já jsem si teď dala tady tu masku, jo, aloe vera ceramidy. Jestli to k něčemu je, nevím, ale prostě mám potom lepší pocit, že pro tu pleť něco dělám. Stříhám nový video a říkala jsem si, že bych se s váma podělila o takovou jako drobnost, která by mi asi jako normálně udělala čáru přes rozpočet, jak se říká. Tak matcha. Miluju. Byli jsme v sobotu na oslavě narozenin. To byly teda jako narozeniny, že to byla spíš jako svatba. Já si myslím, že ani my s Honzou nebudeme mít tak velkou svatbu, jako byly tady ty 40. narozeniny naší známé. A abych se dostala k jádru pudla, porušila jsem keto dietu. Ale že děcka takovým stylem. Jo, vezmeme si to jako tak, že byla jsem 43. den jako v keto dietě. Jsem jenom člověk. Prostě tady ta jako fakt striktně jsem to dodržovala, to, že jsem tam jednou uklouzla, to víte. Ale jinak fakt jsem měla poctivě všechno. Zhubla jsem na tom dost, to víte, to máte v předešlých videích. Já jsem si prostě řekla, že si tu oslavu užiju bez diety. Protože jako 43 dní si myslím, že už je jako dost velký výkon s tím, že normálně mi jakákoliv dieta vydržela 3-5 dní a pak to bylo na novo. Takže 43 dní a já jsem si říkala, hele, tak prostě si to užij. Samozřejmě zase jsem to konzultovala s chatem GPT. Mimochodem, my mu doma říkáme Henry, takže když teď ode mě uslyšíte, že jsem to konzultovala s Henrym, nebo že jsem to psala Henrymu, tak prosím pěkně, jedná se o umělou inteligenci ChatGPT. Jo, pro nás teď Henry. Takže já jsem tady toto s Henrym konzultovala. Tak jak s ním jako každou ptákovinu řeším, tak i on mi vlastně napsal, hele, prostě seš tady 43 dní jako striktní, zhubla dost. Užij si to se vším všudy, ale vrať se druhý den zase do režimu. Takže já jsem si to užila se vším všudy. Neřešila jsem to, že v momentě, jak si dám nějaký drink, tak tělo vypne veškerý jako hubnutí a prostě bude odbourávat alkohol, takže jsem měla nějaký drinčíky, neřešila jsem, co má kolik sacharidů, takže já jsem si hrozně užila to, že jsem si dala prostě ovoce v té čokoládové fontánce, dala jsem si normálně prostě oběd, klasický oběd, neřešila jsem, jestli si k tomu dám zeleninu nebo si ji nedám. Prostě dala jsem si bramborovou kaši, potom jsem tam měla burger, nějaký cukrovíčko jsem si dala. Honza, ten se mi strašně smál, nebo on říká, ty, aby tě to zítra jako nemrzelo. Kam, nebude mě to mrzet. A já jsem byla jak urvaná se řetězu. Já jsem to do sebe ládovala. Já myslím, že co jsme tam došli a já jsem se rozhodla, že ten den prostě na tu keto dietu kašlu, tak já myslím, že od té doby, až do té doby, než jsme odjížděli, jsem jako nepřestala mlátit pusou. Jako fakt jsem si to po těch 43 dnech hrozně užila. Se vším všudy. Jako nebyla jsem nějak, že bych se opila, jo, přejedla jsem se teda asi jako fest, bych řekla. Ale, co vás určitě zajímá, tak jestli mi to nějakým způsobem pokazilo progres.
Já jsem si říkala, že to nebudu hrotit a prostě na tu váhu druhý den nevlezu. Jo, jenomže byla jsem zvědavá. No a na váze se druhý den ráno po tady té jakože žroutské akci objevilo o 1,65 kg nahoru. Přibrala jsem skoro 2 kg tuku. Jako určitě jsem nepřibrala skoro 2 kg tuku. Jo. Prostě tady s tím jídlem a s tím alkoholem přišlo to, že jsem nabrala ty sacharidy a zase jsem začala zadržovat vodu. Jo, plus nějaký obsah střev a tak dále. Takže není to prostě jako možný. Abych nabrala 2 kg tuku, tak bych musela sníst 15 400 kalorií. A to zase jako není úplně jednoduchý, že? A samotnou mě docela překvapilo, že jsem se z toho úplně jako nehroutila. Počítala jsem s tím, že prostě po takovým urvání se z řetězu, takže tam ten nárůst té váhy bude. Jo, počítala jsem dokonce i trošičku jako víc, že to nabyde, ale nějak mě to úplně nerozhodilo. A jak to pokračuje dál, no? Takže druhý den prostě už jako půl kila dole. Jo, protože jsem se vrátila zase hned druhý den zpátky k tomu, že pořád mám nějakou keto dietu a jeden den mi to nerozháže. Takže i přesto, že jsme druhý den jeli pro auto, ještě jsme pomáhali jako tam uklízet, dostali jsme výslužku, jakože krabičku takovou, plnou cukroví a do ešusu nějaký věci, co tam zbyly, jako ještě z rautu a tak. Hele, upřímně se přiznám, že trošičku mě to lákalo. Že jsem si říkala, hele, tak včera jsem to prostě udělala takhle, tak když to udělám ještě dneska, tak se nic nestane. Naštěstí ta hlava už je trošku jako za těch 40 plus dní jako přeplá, že jsem si nedala ani kousek cukrovýho, ani nic z té výslužky a prostě normálně jsem zase najela na stejný režim. Teď už je to 2 dny od té oslavy. Jsem taková jako unavená. Jako včera jsem byla tak strašně nafouklá, jak za celou dobu té keto diety ne. Mě jako furt takový těžký břicho. Dneska už jsem zase vstala jako s takovým tím pocitem, že už zase se to prostě srovnává, že už jako to nafouknutí už pomalu odchází. Tím, že mám dneska zase jako volný den, že mám jako jenom nějaký, řekněme, samostudium doma, tak to mám zase takový volnější, můžu se na tu stravu víc zaměřit, aby to bylo, dejme tomu, tak čistý keto, jak na začátku. A asi půjdu dneska cvičit. Možná budu mít i na to docela jako energii, skrz to, že jsem jako doplnila trochu ty cukry, když jako zase se to pomalu dostává pryč, tak třeba na to budu mít větší energii a třeba i výkon jako by mohl být dneska větší. Takže teď vám ukážu nějaký takový asi zpět do režimu. Po jednom uklouznutí hroutíme se z toho? Nehroutíme, protože hlavu už máme nastavenou tak, že prostě jedem dál. Je to pravda. Takže já tady ještě dostříhám nějakou část toho videa a pojedu cvičit. Jinak, pokud by vás ještě zajímalo, odkud mám maču, protože jak vidíte, tak nádherná barva a chuťově úplně výborná. A tak mám ji ze Spill the Matcha a fakt jako můžu doporučit všema 10. Jo, tak to úplně jako neklaplo, no, včera. A trošku se nám změnily plány, jelikož Honza včera končil v práci o něco o dost dřív, takže jsme nakonec jeli vybírat oblek. Na něho sehnat oblek, my prostě nechceme oblek vyloženě kupovat, protože Honza se mění furt jak chameleon. On je chvilku takovej, chvilku makovej. A další věc, já chci, aby měl jako ženích jako hodně světlej oblek, což potom moc jako nevyužije, že jo. Tak jsme byli včera v salonech, že by si teda jako nějaký jenom půjčil. Jako
na chlapy, co cvičí, nebo celkově jsou prostě ramenatí, tak oni jako asi nedělají, no. My, co jsme zkoušeli, tak když už mu to bylo přes ramena, tak v tom byl jak hastroš, protože mu to bylo dlouhý na rukách, nebo mu to bylo prostě široký přes břicho. To bylo strašný a hlavně všechno tmavý. Jo, takže já jsem z toho byla úplně nakvašená. A byli jsme teda ve 2 salonech. Jedna paní ta nám řekla, že u ní jako vůbec. Zkusili jsme právě něco a tak nás poslala ještě k nějaké druhé. Ta se nám teda věnovala o trošku víc, ale taky prostě u ní nic. S tím, že nám dala kontakt na nějakou paní, která dělá jako obleky na míru a že se s ní máme domluvit, zavolat si prostě a že nám udělá oblek na míru. Jenomže jako to je přesně to, co jsem říkala. Honza se mění jak chameleon a my mu na jeden den, kdy ten oblek využije, jako pořídíme oblek za 25 000. To by bylo sakra dražší, jak moje šaty. To snad ne. Potom jsme zkusili ještě zajít k Vietnamcům. A trošičku mě jako překvapilo, že u těch Vietnamců mu ty obleky seděly jako mnohem víc, než jako v salóně. Jo, je pravda, že taky to byl samý tmavý oblek, ale nám tam šlo spíš o to, aby fakt vyloženě vyzkoušeli, jestli třeba tam mu něco jako nebude sedět. A sedělo mnohem líp. Jsme si říkali, že zkusíme zajet na Olomouckou do Brna a zkusíme se mrknout tam, že by to možná jako ve finále za prvé finančně vyšlo líp, za druhé prostě nemuseli bychom čekat tady XY dlouho a mohl by si oblek nechat a po případě ho potom za pár korun prostě prodat, nebo si ho nechat, kdyby jsme někdy v životě třeba šli na zahradní slavnost a on zrovna byl v té velikosti, ve které je ten oblek. Takže jako takový problémy jsou, takže doporučuji, pokud máte chlapa nebo jste chlap ramenatej, co cvičí, tak si buď to držet váhu a nechat si ušít oblek na míru s tím, že víte, že ho budete jako používat víckrát, anebo pokud na svatbu ty brdě, tak vymyslet nějakou jinou alternativu, pokud za to nechcete dát prostě majlant a víte, že už to víckrát na sebe nedáte. Já vám nevím, jako to je to stejný pro mě s šatama. Já jsem byla taky v jednom tom salonu, kde jsem si zkoušela, šaty krásný, všechno, ale tyjo, blbý půjčovný, jako 30 000. Jak jsem do toho dělá? Říkám, ty brďo, tak to bych se radši šla vdávat v bílé teplákovce. Říkám, to jako 30 000 za půjčení šatů, který ještě já vím, jak jsou šikovná a já jsem schopná to prostě zničit ty šaty. Říkám, tak to určitě ne. Takže nakonec prostě mám šaty, jaký mám. Nestály 100 000, nebo nestály prostě tolik. Za mě jsou krásný. To, že se líbí mně, si myslím, že je docela jako podstatný. Já se v tom budu vdávat, já se v tom potřebuji cítit dobře. Kvalitně jsou na stejné úrovni jako ze salonu. Ale k tomu, že se nám teda včera změnily plány a já jsem vám prostě nic nenatočila, protože to bylo šup a všechno rychle. Takže my jsme byli vlastně tady na těch zkouškách, řekněme, a pak jsme šli cvičit. Jako já nejsem úplně zvyklá cvičit prsa, ale prostě šli jsme s Honzou, tak říkám, jo, tak zacvičím si s ním, že jo. Mě bolí celý tady toto. Stejně jdu zase cvičit. Svatba se prostě blíží. A já chci být prostě v nejlepší možné formě. Zatím to vypadá na formu na bábovky, ale to se taky počítá. Včera jsem vám říkala o té oslavě. Dnes je úterý a já už jsem vlastně v podstatě na skoro stejné váze, jak když jsem šla na tu oslavu. Takže abych to shrnula, den po oslavě jsem měla o 1,65 kg nahoru. Další den se mi váha stáhla o půl kila a teď se mi váha dnešku stáhla o 800 gramů. Což si myslím, že je přesně to, jak jsem vám říkala, že není to tuk, prostě je to voda, protože tuk by mi určitě tak rychle jako nemizel. Jo, ale jsou zase zpátky jako v režimu, jak kdyby vlastně žádná oslava ani neproběhla.
Jo, ale udělalo mi to dobře na hlavu, prostě nemůžu jet furt jak robot, co taky jenom člověk. A jdem dál, nic se neděje, prostě zase to klesá a já jsem v pohodě. Trošku mi to sere, co si budem. Ale dá se to přežít, protože vím, že to furt jde jako dolů. Jinak teda měla jsem tady dotaz na tu paletku, tady na tuhle z Actionu za pár korun. Prosím pěkně, takhle to vypadá uvnitř. Já nejčastěji používám tady ten stín, tady to My Monkey a potom tady ten Dark Chalk a občas sáhnu i tady do té šedé a to je vlastně úplně všechno. Ale já jsem si dneska říkala, že bych s tím zkusila trošku zaexperimentovat. Jo, já sice teda jako jedu cvičit, ale proč ne? Chtěla jsem dneska něco zkusit, aby mi víc vynikly oči. Takže já bych normálně začala tím odstínem My Monkey, ale já to chci zkusit teda víc do těch oranžových odstínů, takže sáhnu tady do toho odstínu. A takhle s tím. To na té kameře vypadá, jak kdyby dostala pěstí. Jo, ale ono to zase tak jako... Ježišmarja. Jsem chtěla říct, že to zase tak tmavě není, a ono je. Jo, takže pigmentace není úplně nejhorší. Tak trošku to roztáhnu, co nejvíc vyblendím, ať to nemám fakt pěst na oko. Takže jako nějaký takový základíček. Potom co tady je takový na oranžovělý. Tady ten odstín Hazel zkusím. Možná budu mít. A to už dám tady na to pohyblivý víčko a možná to zkusím prdnout přes celý asi. Co čas se to spustila. Jinak, já se teda na svatbu budu líčit sama. Měla jsem tu nějaký jako dotazy z rodiny, jestli bych nebyla radši, kdyby se aspoň jako ten den o mě někdo staral jako tu nevěstu. A já mám za sebou jednou v životě, jsem byla jako na focení, kde mě líčila, dejme tomu make-up artistka. Ono se to tak úplně nedá říct, protože já jsem vypadala jako blbec. Absolutně mi dala věci, které mě nelichotily. No. A takže jsem se rozhodla prostě, že se nalíčím sama. A tím, že se budu líčit sama, tak já teď budu muset jako zkoušet, co vlastně jako na těch očích chci. Protože ono to není jako jenom tak easy si udělat jako make-up na... No fakt. Udělat make-up na svatbu, že jo? Ježišmarja, já jsem to možná asi z toho hnědou už přepískla. No, zkusíme to trošku jako rozblendit, protože toto už mi přijde trošku moc. Ale zase jako ty modré oči vylezly. Ale já to chci ne tak jako tvrdý všechno. No, ale zkusím to ještě zachránit, ať to není jako tak úplně. Mám tady odstín Goals, tady tenhle, ale potom tady ten Bestie, ten se mi líbí moc, ale ten už není jakože do toho oranžova. Já zkusím na prst dát ten oranžový Goals a jenom jako takhle to poťupkat. Jen na druhý oko. No jako, ale to nekončím, já zkusím i ten Bestie, když už jsou v tom. Tak, Bestie dám na štěteček. Trošku oklepu a ten zkusím dát tady, do toho vnitřního koutku. Nevím, jestli se mi to líbí nebo ne, dávám toho tam fakt jako málo. Protože se mi to asi nelíbí, takže se vrátím do toho Hazel, do toho hnědýho a zase to stmavím. Tak, toto jsem stmavila, ale já nechci být úplně bez linky. A ještě ten spodek potřebuji trošku. Mně prostě ten spodek těch očí, mě to nesluší a vypadám jako tekava. No to je jedno. Teď vezmu ten očkej štěteček a zkusím si udělat tenkým štětcem. Zase zkusíme tu Hazel. Jako trošku to práší ta paletka, jo. Že se tam vůbec bude vidět, nebude. Tak jinak, takže já zkusím tu Dark Chalk. A tou si zkusím udělat jenom tak jako úplně lehou lince, trošku kolem linie řas. No, moc to vidět nejde, ale to nevadí. Takovou malinkou. Nebyla by lepší černá? No tam zkusím jednou tu černou. Já zkusím černou, takže zkusím tady ten odstín Onyx. Je. No tak. To už je zase moc. To nevadí. Hlavu na to. Teď musím zkontrolovat, jak moc mi zalezl korektor nebo nápsek. Tak, trošku to rozpracuju znova. No lepší to nebude. Ty oči jsou šílený. To jsem musela dělat takovou pěknou. No, to je jedno. Vezmu hnědou řasenku, třeba zachráníme to. Ale tak jo, nevypadá to úplně nejhůř. Musím nechat, že ty oči jako fakt vylezly úplně extrémně. Tak, já už jsem před fitkem. No tím make-upem si fakt nejsou úplně jistá. Připadám si v tom make-upu hrozně stará. Tady si dáme Red Bullík. Tak dneska teda budu chtít cvičit asi na nohy a zadek.
A moje klasická půlhodinka před fitkem, to mi zůstalo. A jíst přes moji momentálně extrémně viditelnou celulitidu, tak jsem na sebe vzala kraťase. Já tak nějak jako se snažím dostávat pro mě do neúplně komfortních situací, abych prostě si uvědomila, že se těch situací jako nemusím bát. Děcka, tak mám odcvičeno. Dala se nějaký ty cviky, co jste viděli. Něco jsem vám nenatáčela, protože prostě se tam před těma lidima stydím. Teď už se valím domů najíst. Hlad úplně nemám, ale mě jako jde cítit prostě, že ten žaludek je prázdnej. Ty brďo, a vlezla jsem do auta a jsou spocenější než v posilovně. A jo, dneska to nebylo zase tak hrozný. Doma ještě hodím sprchu, než půjdu jíst a to bylo. Tak já už jsem doma, mám po sprše, takže si jdu udělat oběd. Kuřecí prsa, okurka, tady ta sojovka, sušený česnek, sladidlo, tady ty semínka, protože nemám sezam, a oliváč. Samozřejmě mám nachystanou váhu. Odvážila jsem si okolo 200 gramů okurky a jenom takhle do misky ho vlastně nastrouhám. To, co mi zbylo tady ty kousky, tak asi nějak takhle by to mělo vypadat. Tak, bokem si nakrájím kuřecí prsa na kostičky, nudličky, je to úplně jedno, prostě nějak. Já vím, že mě nevidíte do obličeje, ale já to prostě nemám jak jinak udělat. Co teď? Pánvička. Asi 5 ml olivového oleje. Mám tam 6. Nevadí? A na prudku to na té pánvičce uděláme. Ještě jedna věc, co si připravíme. Sojovka, asi 30 ml. A kapičky. Nevím, stačí 1, 2, 3, 4, 5. Tak a toto už je oběd, vychází to na nějakých 5 gramů sacharidů, je to myslím 470 kalorií a 66 gramů bílkovin. Se spálím hubu. To vám můžu. Teď mě čeká trošku akcička, jdu natírat zábradlíčko. Tady to ošklivý hnědý zábradlí, tak budu přetírat na šedo. Tak sprcha bude ještě jedna, protože já jsem se celá musela vyčistit acetonem. Pána boha, to nešlo dolů. Brácha mi pomáhal čistit nohy a jestli když jsem to měla někdy třeba vzadu, tak to mi taky pomáhal. Každopádně ještě se mi nechce jako dávat večeře, protože ještě půjdu na chviličku na zahradu. Tak jsem si říkala, že si teď udělám jako proteinový drink, protože mám chuť na něco osvěžujícího. Beru 25 gramů tady toho Clear Whey. Tak, 25 gramíků. Jo, jasně, zavírej to tímto. Šok. A klasicky rozšejkuju. Ono to udělá takovou pěnu. Beru velkou sklenici, brčko a ledí.
Tak, sklinka s ledíkem. Tyjo, a teď to neotevřu, ne? Nevleze se. Je to teda příchuť Coca-Cola. To je prostě protein, který si užiješ. Prostě mňám. Tak na zdravíčko. Tak na péču tady mám hermelín zabalený ve slanině, tady s takovým salátkem. Hodila jsem tam jenom ledový salát a okurku a trochu majonézy. A hermelín jsem dělala na pánvičce, jenom vlastně na tom tuku z té slaniny. Dobré ráno. Děcka, včera už jsem to nestihla, protože vlastně já jsem potom ještě dělala Honzovi večeři. Dělala jsem mu svačinu do práce a šla jsem se osprchovat a pak už jsem byla utahaná jak kotě, takže už jsem nic nenatáčela. Tady to byl takový nějaký den, když ho mám volnější vlastně v té keto dietě. Končila jsem na nějakých necelých 1500 kaloriích. Měla jsem nějakých 126 gramů bílkovin, pod 14 gramů sacharidů a něco do 100 gramů tuku. A bylo to takový také jako fajn, nebyla jsem hladová, chutnalo mi. Já už pomalu pojedu do práce, takže se s tebou rozloučím. Doufám, že se ti video líbilo. Pokud ano, tak nezapomeň dát like a odběr, aby ti neutekla moje cesta za vysněnou váhou na keto dietě. A uvidíme se u příštího videa.